Ty Aleš, mi dá takovou pecku, ale že si lehnu. Oh boys, welcome to another GTA 5 stream, where today playing at the online. I will play and just try to earn some money, okay? Hello boys, my name is Johnny. I'm playing Fortnite, no. Aleši, pojď jenom jedna. Čic. Proč nemluvíš, Kadu? Saving money for oppressor. No nic. Na jaký oppressor? Já šel do bunkru. Pro Leu. A. Takže. Kde se háníš do oprav? Tak. Los Santos. All right, not exactly subtle moving hardware in insurgents, but we'll make the right impression. Oh, jaká Lea. Questions asked. Ta červená karkulka. To mám prachu. Oh, jej. Pardon, ne. To je moje. Wait, co to je? Je to Johnny, ha. Já jsem si myslel, že se odem čítul to, poprosil. Já tady trošku co robím na madama. Jejle. No tak počkej, já chci řídit. Tak já budu střílet, no. Já ho vyhodil. Kde je ten funny, půjdeš po nás, funny Frado? Půjdeš? On jde po nás, zbrd. Aňo! Já mám minigun, zbrde. Jdeme. Jdeme. Káďo nás zase měl srát. Já bych potřeboval, aby někdo vzal to třetí. Tak... A Adame, vem to, já střílím. No tak co, Adame, dělej? Dělej ty kreté, nebo neumíš mluvit. Už streamujeme. Jo. Mm-hmm. Nebo na mě, nebo na něj. Kreté není sprosté slovo. Fakt? Jak jsem schodil tam to hele. No. No, to je blízko. Tři. Já prostě jenom to. Dobrý šéf. Tři, no. Zdárek, kamarádi. Zdárek, kamarádi. To bylo v čem? To bylo tvoje to úplně na TikToku. Jo jo. Teda, jak dělal ty videa, že je TikTok něco a takhle, že tam koukala na cringe věci. Mhm. Když sundáme Adama, je to on? Ne, to není, to je Aleš. Jako sundal. Jaký sundavač? Sundal Aleš. Aleš sundal! Jmenuji se Aleš sundal. Aleš se nevrátil. Ty haj. A jo, Aleš se nevrátí, no. Aleš navrátí. Aleš se navrátí. Ne, nebudem si dělat prdel z jeho příjmení, ještě nás hodí do bloku. Ještě dopadom je jako ten, co se nesmí vyslovovat. No jasně, šef. Hele, faní Kráďo. Ahoj. Prosil mu gumy. To asi nebude, to má to drzený. Zkouším, a asi nejde. Hej Kráďo, proč nemluvíš? Promluv, Káďo, promluv. Já si sifnu. Co? Saving fail. Čauky, auky. What the fuck, mňauky. Tam. Tam jede Frádia. Ty jdeš taky špatně, vole. Nejedu. Ne? Já jdu dobře, vole, žlutá čára.
Dobrý večer, zelám z Kosic, co? Ďakujem. Kdo tam je? Ti boli? Želám z Košic. Takže jakoby dívá se z Košic, nebo? Zdraví želá, nebo co? Želám, to je zdraví z Košic, ne, nebo? Aleši, že je želám zdravím? Pozerám. Nevím, želám. Ano. Nevím, co bych řekl, že nám. Ale ne, že nám, vole, želám. Ne, jakože přeje želat. Přeje. Žule, přijaj. Ty vole. Tak blízko a zase daleko. Jak zales? Ďakujem za přání dobrého večera. Ne, sport pro Adama je dobrý večer. Dobrý kačer. Dobrý ačer. Jolky, jolky. A co Áďa? Já už vidím, jak ten Buba si tam zapisuje ty mé slova, úplný debility a pak jenom s tou udělá remix. Tak Johnny, tady to máš, ty hajzle. To budeme asi mít co nejrychleji doručený. No to budeme, Káďo budeme první. Káďo má první, no. A jo. Mám 300 metrů. Dobrý lesu. Dobrý, sorry, vystupu, ne? 5000, prý. Tak založte ten... Smalík. Založte ten 955 tisíc. Založte ty hunting packy. Já bych potřeboval resuplit. Nevole! Ty svině. To je pizza. Pizza? No jo, ještě tak už pojď ty hunting packy, že to zítra udělá. To se mají. Já se jenom narychlo kouknu. Au. Aleši? Kolik mám v counterfeitu? Aleši, je problém. Saving failed, 2 rocks from cloud servers and correctly enabled. Technic failed to connect to the Rockstar Game Service. A že bych radši asi ne to. No já to tady nemám, takže to budeš mít ty problém. Já to taky nemám. Divný. No, ale před chvílí jsem to měl. Mají všichni, akorát vy to nevidíte. Se posledně jak to bylo, tak jsem pak zpětně viděl článek, že to byly kvůli Red Dead Redemption. Že něco... udělali s Red Dead Redemption a nějakým to schodilo i GTAčko. V Americe. Yep. Americe. Vraždí. Tam je blaze. Byla jedna písnička. Cože ty máš, nemáš, co? Hele, I meant. To se zlo od sebe, ne? Co Achieve, hide sniper, headshot players. To mám jako dávat headshoty. Jo, to je to free mode. Takže si navzájem dáme headky. Jde, vole. Ale musí to být player, ne? Jo, já už to zkoušel na to. Hej, no, Áďo, pojď sem. Nepak si, oh, Áďo zláte. Stačí jenom jeden. Tak Áďa už to má. Hej, Káďo, dej mi taky jednoho. No to asi se započítá, jak to budeme. No, pojď Aleši. Momentíček. Počkej, já tě zabiju. No, tak ne. Ohoho. Můžu tě zabít. Jsem rychlejší. Jeda. Hej ty, Káďo, pojď sem. Káďo Slav chce výjíst. Nechci, pojď, zabij mě. Počkej, pojď. Já tě zabiju, Káďo, pojď sem. A je, čo nejsem dal.
Ej, omlouvám se ti, jak jsem tě urážel. Jak to se rozhodla? Co to je? Invite do biznisu, budeme na resupli. Já přichuji brači, ale teďka úplně podím. Je, mě tam reskilluje bazerant. Tak pojďte, já chci dát headshot. Brvňa, ale počkejte, já to nemůžu mít resupli, vole, se to resetne do pí. Jo a jo, to je pravda, tak počkáme na konec. Tady dělá si sardy, ale to je tam. Nic se doufám nešli resuplit, vole. Ne, počkáme, až skončí event. Tak jsem první, he. No to to ví. No, vy? Máš, ale nejsi v tom skore, víš. Já vím, no. A mě to nedalo, že je to hotový. Protože tak to zkus se sniperkou. To musí skončit bubo, vole. To je sniperku, a jo. Tady mě to nemkazuje, že to mám hotový, to asi musí skončit. Oh, no scope se v GTAčku. Hej, kde jste vy šulínci, ty vole? My jsme u Aleše, tam kde má to counterfest. Yep. Vy jste ale houbelic. Au. Abych tam zase zaletěl jak největší. Tak Aleš mi jinak poštěl. Já nevím, jestli to byl headshot. Jo, asi jo, protože tam je jedna, že jo, jasný. Dobrý, no tak já doufám, že se stačí zúčastnit. Vždyť je tam participate, hej. Já tě sem klidně pozvu. Ať ho dám. Ne, pojď, já už letím. A okej, díky Leo. No jo, počkej, ale když jsem tady v tom biznisu, tak to tady nemám. Na piču. Vylezu z biznisu, mr... Dá mi v hlavě. Mr... Vylez. Nice. Díky. Vole, já ti nemůžu dát headshot, když si taky pojebeš. A dost. Já jsem ti nezabil, zabil čečony, jo. Já jsem zabil čečony, jo. To jsou ty chvíle, kdy není úplně dobrý být na dvou účtech najednou. Jak dostal? No, ty se moc nesměj. Ale můžu. Proč? Hej, ty vole, co máš? Sniperku normálně. Sniperku, která střílí ty vole 3 rány za sekundu. Mm-hmm. Tak co to je? To je bubo cheater. Ne. Jo. Jo, tady... jsem první, nejsem. Ještě nejsem. Wait. Kamo, dobré, ale tak ty mají milion prachu jako. Zajbalo? A čo to už to bylo, ne? Já tě musím zabít? No kills. Logo, bubo. Já vyhraju. Vždycky musíš být ty první. Já jsem třetí. Stoj. Ne, přestaň. Ne. Sakra. Ale už jsem to zadal? Ne. Není to. Nevadí. Jak to? Nevím. To je píč. Tak to je nějaký buglí. Tak jdeme resupli. Ale já pak pojem ty huntingy. No ale už bychom mohli jít. Jo. Ahoj. No. Už jdem srážet Adámka. To je prdel. Jo, no, opresorem. Počkej, já to vyřeším. Počkej, nás... Dobrý. Jo, hlavně jsou nějaký teroristi. Jaký? Kde se zastane na leší? Nemá. Já si počím Alešuho opresor. Obědám, jestli ho rozbiješ.
Nebo jen tady srazím. Ty zmrde, já nemůžu střílet. Dost. Jak se ti ho rozbije Áďa, tak za to může Áďa. Čuják, nějaký najít ho doma. Neříkal jsi, že budeš mít opresora? Ty prohrával, tak musíš podvadět, že? Ne, resupli nedělám, díky. On říkal, že prodá, nebo co? Jsou to supplies, takže ne. Chceš za to penízky, tak hrubu? Mhm. Myslíš ty 2000? Dám si tady merunku. Pé rodiče. Dík, tak to jsem si přál. Co to je? Co to kurva je? To je asi toho, Adam. Aha, už tady máme šuliberky. Co s čím? Ale že slyšel jsi taky prý. Co to kurva bylo? Neznámý uživatel hudby, děkuji, že jsi mu dal to Petrho záznamy. Mhm. Neznámý. Aleši, děkuji za Petrho záznamy. Petio záleží. Já jsem víš o toto hráče, Adame. Hej, Aleši, a znáš... Takže kick Adam, please. No tak jo. A proč? Protože mě tady killí! Zbyl afka hráče. OK, takže kickat. Killí! Killí! Takže Fanny a do... Kick. A šlo to. No a co jako, vole? Tak to tady musíš kurvit. Piči. Ale sorry, že jsem tohle řekl. Ale bylo to sebeobraně. Tak bum, bum. Ještě poslední, pojď. Může. Oh my god. Chceš to nechytlo? Johnny, chytej. A dáme za chvíli dostaneš kick, takže bych jako... Já se tam nedostanu. Pět? Aha. Jak to se tam nedostaneš, Aleši? Something in the way. A na co? Na kick. Máte tam ještě tří hoší. Co tady máme ještě dobrého? Hej, Funny, ano, to bylo u tebe to. Bubo. Ano. Když to taky slyšel, taky to. Jo, jo. Aleši, jedem, jedem, nezastavujem. Mhm. Prej jdu hrát s váma. Je prostě hustý, ty můžeš sám sebe vozit na motorce. Hm. Ale to takový delay. Delay. A!
Tak zase klid. No. Nějaký týpek s náma chce hrát, ale... O. Neví, jak se napojit. Přísiň. Zabít Adama, zabít Adama. Adam. Zrovna nechcel se chčít, jo. Nebrzť. Nebrzť. Dobrý vtip. Domenie. Aďo, bereš ten suplex? Hej, hej, jenom je tady. Salam to help me with bunker delivery. Salam. A Karim yes. Bentayamin, vole, Bentayin. To je nějaká ne. Druga, ne, vole. Ne, debila. Ne, to, tam je Deila. Deila. Chip a Deil, rychlá rata, či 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 server not starting now. Rychlá. A co? Oh, tak jsi mi tady vykosí tady ten... Opresorista. Uf. Traktorista, bramborista. Je to nějaký tyhle Číňané, Karim Betjamin. Měl bychom mít to pět? Když jsme pět, tak bychom měli plno. Ano. Na co to tam zase koukáš? Kdo? Na stream. Jo. Yeah. Nějaký pocit, že jsem slyšel nějaký party hoop. Ne. Bec. Koliko máte rokov? Pět. Všechny. A tě řeknu tak hodně. Ej, Aleši, už mám záběry ze Cyberpunku, jak to bude vypadat, ten Cyberpunk. Koliko máte rokov? Pět. Hodně. Tolik, kolik měří socha svobody. Socha svobody. Socha svobody chtí jednou možnost. Tam měří jeden, dva, tři, vytvořit solo. Pět. Jo, vytvoř no. Co jsi říkal? Já spím ve stanu, lo. Ale má nabitý telefon. Kdo spí ve stanu? Jakub je Kubo. A s jazykem o otevřeným do kořán. Bět. Bět mobil. Já spím ve stanu, aha. Tak spidál. Malík s jazykem. Malík s jazykem. Jsi dobrá. Na ozaj sa pýtám. Jsi dobrá powerbanka. Pět. A co když ne? Aďo, a co já, když nepřijdem? Já mám 50. Ženy má 3. Adam má 1 rok. A Aleš má 41. Jak Johnny má jeden rok? Na ozaj se pýtám. Tak se na ozaj nepýtá já. Ta páde do... Musím off k vyšu Liberci. Potom se připojíte. Cože? Jdu zabít, Aňo.
Jako odvezu za tebe. Mám nový vibe, potom budu afk. Pokud to okay. Chcete jít sem. Buba je nejlepší, kámo. Jo, no, jsem borec. Jak si to dokáže i říct? Jaký Káďa tady jede? Ne, to je La Funfálová. Počkej, vy jste tam jeden suplís nechali, nebo jedeš Aleši taky? Kolik máte těch suplís, Aleši? Čak pět? Ale ne, kolik máš ty? Ty máš jeden, nebo dva? U Lely máš jeden a u sebe taky jeden, ne? A je. Dobrý, šéfe. Takže to bereš po jednom, bo, to už by mě kleplo. Ale už chceš jít po tomhle už ty huntingy? Jo. Ok. A víš, že nám to je, víš, kde? A ty nemůžeš hrát, když oni spí? To? A teď ty máš pokoj ne vedle nich, ne? Nebo to je u vás? To by si řval, ty vole. No, pěkná motorka. Není do kolika bude stream? Ne? Asi jenom do 12. Nechci a ponocovat. Ale třeba pak ještě budeš hrát, ne? Že jo? Neříkej, že ne. Ne, nechce se mi. Chtěl bych spát normálně a jít si ráno zaběhat. Já půjdu s tebou. Že jsem... Ale ještě si půjdeš zaběhat k zoologický a zpátky, ne? Aha. Je, já to... Já nedal unkick, kámo, sorry. Promiň. No tak se nenapojí, vole. Jo, vlastně napojí se, no. My tady s Alešem, Aleš založí huntingy. Možná jo, možná ne, náhoda, nemyslím. Trapné, je to trapné. Ale ještě máš tu motorku vytuněnou u týlej. Jenom tak lehce. Je, mě to joinulo do nějaký hry. A je tam plno? Jo. Oh, tak to lívni. Jo. Tak já když tak založím nějaký jiný než tu jedničku. Jo, a pak se napojíme na tu jedničku. Jaký šéf, Aleš? Nevím, možná ne. A spíš zkusím znova to, jestli to nezaloží. Ty to zakládáš na lej určitě, nebo? Jo. Aha. To seš pauzlej. A to tam poslyšíš sebe vlastně. Nebo? Jenom levu. Jo. Můžu afknout. Jo tak, ty to máš takhle vychytaný, ty jo. Aha. To není moc lidí online. Ne, Dale. XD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 
Martini, perdeu uma vrhliny. Jaký kečup se sem joidu? Kečup. Kečup. Kolik máš mané, moc ne? Jak čus a enjoying to je tolik máš mé nemocné. Ten Google, ten Google prostě těch ten tutej prostě jak zachytává ty slova, to je jak smíchu.
A jo, on je bubo asi avk. No, tak dáme mrzně. Jo, on čeká afk, vole. Proč by to napsal Ališi left? Lol. Nemá mě to rádu. Počkej, já pozvu toho Dragéra. Počkej, kde je bu ten Fanny Frado? To je ten epic. Ne, jsem ja. V Praze. Kdyby byl u Jany, ty vole. Kdyby byl Aleš na vesnici, tak vám to řeknu, že to ani nerozjede ten stream, ty jo. To ne. Mám pravdu? Má pravdu ten chlapec. Děkuju, děkuju. A mě to píše Bake Rose. Dal bych si. Až udělám ASMR, jo? Bender.cz, a dobrý večer. Dal bych si banner.cz. Ale ty si řekl, dal bych si a tam takový, dal bych si banner.cz. Jaký tragédie se sem napojujou? Já ti to pošlu do homu, vole. Ale znova. Pranikádio, invite to game. Tak, napoj se. Nebuď naštvaný. Lol. Mě to udělalo druhýho hosta na tom druhém kompu. Máme plno, sorry. Ale co s tím uděláme? Nic. Nic. Další hru. Hod, máte smůlu, parchanti. Česnakový bakero, asi ňam. Ty má takový velký kolečko. Aleši? No? Koukni se na mě. Vidíš všude klece, Aleši? Yep. Hacker. Oh yeah. Takže to bude crash. Že to bude trash and trash. Trash and crash. A třeba ty hacky nepoužil, třeba dal jenom ty klece, víš. Vývil si. Aleš, neslyšíš moje chroupání? Ani ne. Dobrý, dík. A tak není to zas tak hrozný, jako když jsem to měl a chroupal jsem mrkev, ty vole. Oj! Jo. Jak Aleš založil, teď mi jedem, my až po třech kolech půjdem další.
A my budeme taky muset za chvíli jít, Aleši, že jo? Bude 12. Yep. Tak potřeboval, no a? Já ti to řeknu tak, zítra je taky den. Ať jo. Proč? Jenom říkám pravdu. Nebuď hned toxic, ty vole. Jsem tady. Nezastavujem. Jedem 120 na D1. 220 přes cesty a z koleje. Je, hala, hala. Co je, Adam? Co je, vole? To si tady brečí, jak malý kdo. Co mu je? Že prý nechce, že prý nehrajem, nebo... Jo, jo. Cože? Já budu. A ne, za chvíli. A čo oni končí? Ne. To musím dát na push to talk. Má to plnou vyžebrácí. A oh, je. A už bude spinkat. Chceš mám na něj nevat, ha? Spinkáte. Proč? Aha. Uh-oh. Ty jsi mutnul? Ty jo. Aleš, Adama. Budu muset. Jo. Já to říkal. Jsi tak dlouho čítal Sacrifix. Něco tady pípá, Sacrifix. Ale ty vole, ten Ada. To ani neukázalo, že Adam byl offline. To bylo jako offline. Co je? Chceš spinkat? Chceš spinkat? Jo. Se počkej ještě do zítřka a bude paráda. Si zahraje zítra, nebo? Tak si zahraj s rodičema. Teď mě Adam nebude mít rád, vole. A teď Aleš, to si děláš prdel. Aleši!
Leo. Létající Johnny. Nelétá tam a zpět. No, kurva, kam jsem, kurňa, já nevím, to se... Sorry, Aleši, pardon. A už je pryč. A už je pryč. Už se spinkal. Hura. Hura. A fakt on si o to říkal, jako že chce jít ty hunting packy. Oops. Ten zakopl a vybuchl. Už jsem připojit, nebo co? Já chci hrát, hej? By to musel asi někoho kýknout. Tak já si počkám, no. Co nemůžu zpět ptáti, sakra? Tady prostě 8 z 8 a hotovo. Cože? Ty hraješ za Aleše? Jo. Znám slyšet. To mám přes TeamViewer. Ale vidím, jak se koukáš tam na tu stranu. Ano. Je šikana, to v těch osmi se to totálně nedá. Co Johnny? Johnny se asi udusil bake rollkou. Ne, oh. Já jsem tady, ale já hraju, what the fuck. Jedeš kamiona? Udusil rukou. Ne. Defenduje. Jdeš kamioná. Oh. Tady je. A do prdela. Dobrý den. To je tvé ségra, Bubo, nebo co? Já tě slyším, já. Kam jede ten blbec?
A má to. Bum. Je blbec, to dá na tři kola. Aleš? Reaguješ trošku pozdě, to už je stokrát pryč. Já jsem tam zase šéf. What the fuck? To je škoda, že nemůžu připravit ty scény. Player joining, please mind. Wait. Láfu. Co ješ, ty seš? Defender. Že nemůžu ukázat, takže je obě jako. Leo, čau. Co? Aleš, já Leo bys nemohl ukázat ty jako obrazy. Ale asi mohl, člověče. Musel bych tady přidat. Vaši. DX Gagarin. Čo ti jebe, čo ti jebe? Jo. Dej ho tam! Hoď ho tam! Co to je? Vyndej ho. Smolček. Oh, Aleš jak šéf. Já skočil na ten kamion a já jsem se tam udržel chvíli. Johnny. Oh. Nejlepší je, když se to při té srážce lagne, to pak dělá vyloženě realistické situace. No to teda. Říkejte, že to vyhrajete, vy bazarani. Ještě dlouhá cesta. Ej, Lea, do prdele. To já jsem pozoru. Čo on je za mnou? Hej, ty vole. Nope. Ty vole, do mě bourá vlastní. Lol. Co to bylo? Ten malej černý. Opusat. Co vám nedáváš, Aleši, ty rasisto? Že jsi ta perma bát. Tady malý černý. Malej černý, ale málně mě otočí. Co to je jako? Host vyhazuje číšníka, ty. Host vyhazuje vrchního. Já odcházím. Tak val, už to nikdo nechce. Nejlepší scéna. Balej zudy, balej pekle zudy. What the fuck? Hej, co se děje? Halloween? Vem ho z boku, prej. Gagarin. Teč. Ne, což ty. No nic no. Tak se mějte.
A já jdu se dívat na stream, tak čau. Čus. L pro Johnny. Bohem. Ty hajzle. A to je. Tak zareč, kamarádi. Kamarádi. Dneska jsem hrál s Ale a to mi udělalo radost. Oh. Tak čau Aleši. Čus. Tak jo. Zkusím tady dát Hunting Pack Remix a invite nut tě. A když tak to líbnu. User disconnected from your channel. Já bych potřeboval na Alesim vyvíst všechny biznisy. Jo. Tak co? Loading. Asi je tady modern na týhle session. Tak se poser! Já se bojím, že tady tu... Ne? Jsem chtěl říct, že to bugnul hacker. Ale já asi joinu tvojí session, jestli to jde. Já jsem na singlu. A nejde ti tam dát join game. Já jsem na singlu. Jo, takhle. Co to je zase? Saving to, let a failed. Aha. Já se joinu do toho, do onlineu, ale tam, máš tam plno. Ano. Aha. Ještě invituju. Nemůžu. Tak já zkusím to. Přes home. Mhm. Boom. Full. Tak co? No se si on your turn, já to chtěl se připojit, tak je full. Damn.
ty RPčka jsou insane. Je to tady pořád loaduje to 3 hodiny a to musím restartovat sakra. Dix game gato, jak je? Ten scrumjet, ten černý, co tam je v tom, tak je to v tom, no. V kasím na zadarmo, že už je vyhrát. Mhm. Ale tím nemůžeme. Ne. Musíš ho sundat z boku. Jasně, když ale defendím, jestli si nevšim. No, vy to vlastně tam máte to, 7, takže já samozřejmě můžu připojit. Jo, někdo tady to leftnul. Ach jo, škoda, že mám od tebe zkouknutý všechny Feteo videa a nic proti. No jo, no. A je. Tak už no tak tomu nepomohl. On se rozjel a on do něj bouchne defender a tím ho zastaví. Nepomohl. Tam na něj koukáš, nebo můžeš. No možná jsem ho měl napálit, no. Kebrle servus. Kebrle servis. Jo.
Možná máš zase problémy se serverama, ty. Já se teď nemůžu na mainu připojit. Mi to tady loaduje a loaduje. No. A nic se neděje. Oh, už na to jsem, nebo nejsem? Nevidím. No. Mě to možná připojilo do toho normálně na server. Jo. A tam je hacker, tak si to užij. Lol, teď ho sejmu vlastní Defender. Ale úplně krásně. Nemůžu dát home? Ne. Když dám home. Ne, a už můžu. A seš naspoň na serveru nějakým? Počkej, já jsem se přebyl na Aleši. Lol, ale já tady mám loading. Já vím. Já jsem nevěděl. A je, je. No, spektejte. A jo, už to vidím. Nice. Heď, proč tady nevidím již? Budu u attackeru. U těch druhý. Attackeru, no. Budu prostě v druhém týmu. O, jo. Jsou kámoši, jak hrom. Toho jsem se bála. Jo! Tak teď jsem koukal jinam. Don't drink and drive. A mě tady nechce ukazovat myš? What the fuck? Don't drink and drive, my god, cože? Prostě nemáš být úplně. A ne, už jsem tady ten drak. Haha, Runner. Jaký Brunner? Petr Brunner. Ona, Jana, moje přítelkyně, byla na party od svý bejvalý práce. A že tam má nějakýho kolegu,
kterýho dcera chodí právě s tím Petrem Brunerem. Říká, no, ona chodí s nějakým youtuberem, ty vole. Nějakej Bender, ty vole, si říká. Je to nějaká kreslená postavička. Jo. A teď si pořídili takovou kočku nebylní nahatou, vole. Tak jsem říkal, jo, tak to je tenhle. Peťa. Tlačit. Celkem tě nemůžem dojet. Well, well, well. Ne! Ne, otočte mě hlazové. Otočte mě, vole. Dobrý, dobrý, už jenom. Cic. Ale. Hip-hop půjde dole. Jeden. Mrňavej. No, já jsem dobrý tým. Ne. Dobrý. Pozor. Jo. Dietka? Už mi věc záčky. Ne. Jo, ten tě dobře načoudil. No, je to dobrý teammate. Dobrý. Tip. Jeb. Dobrý. Poslední zatáčka. Jo, v tom tři. Tři černoši jdou. Jsi mě docela vycukal, jsem dostal smyka jak pán. Ahoj. Jo, dobrý. Podložil jsem tvé levé zadní kolo. No, jsi na streše. Jseš v ripu, jseš v ripu. Uf, milimetr. No, je tomto. Nebo tým. Ejejejej. To je tým. Ahoj, jmenuji se Tonda. Dělám řidiče ty kamionu. Dofrčíc, teď mě dobře načoudil. Ty vole, už jsem vyhrál. Dobře ty. $24,000 za jednu hru. No. Jo. Not bad. Jsem borec.
A jo, za jednu hru máš 24 tisíc. Pokud vyhráš to. Můžeme ještě dát. Tak prej ještě můžu, ale nebudu mluvit. OK. Teď ty pak budu si dělat jenom video. To je bez sebe to, nic nestačí se ani nebourat. Oh, jo, je to čurák, já to taky říkám. Kolik vás tam je? 9. 7. Možná by to šlo. Ti bolej, to si dovolíš, ty bílej. Oh. No, Johnny už spektátuje. Nice. Co mu to nějak rychle napojilo. Mě to zapnutý to, Radio Los Santos. Vadí. A dál?
To dáme. Dobře vzduchá. Nemůžu to honit. Žďucha. Honíš, honíš a ne, to dohonit. Spadni. Ne. Pojďte to dát ještě. Má. Ne. Round to the server. Takže nebyl vedle. Byl určitě to těchto. Johnny vedle. Obávaný to týpek. A v druhém týmu, no. A ségra streamuje, jo, no. Musíme žduchat. Sorry. Co na mě žducháš? Ano. Jedni žduchají a druhý honí. Prepáč. Ty krásu. Neruš, žduchám. Jeje. Že se to tady do nás tlačí. Oh. Oh.
Lol. Já bych zkusil na začátku dát F-ku. Jako. Ne. Když se nás to zlobro, tak ním. Zkusím. A jo, docela jo. Jsem předposlední. Johnny Žďucha. Uh-oh. Nice. Přesně. Ty vole, kukul ti muzranský. Ondro? Hej, Ondro. Ondřej. Ajej. Komorčí. Zapomněl žďuchat. Au. Ty krásu, milo. Nice. Ne, nespadni. Vysmahni tu černý. Lol, mám v nightclubu Goods za 864. Otoč to. To byl dobrý šťouch. O ne. Asi umřeš. Dobrý je. Bo jo? Jo, tě napravili. O, tak Johnny mi zase rozbil. O.
A jedeme dál. Nice. Mistr světa v jízdě po dvou kolech. Hodinky, holinky, obojí se natahuje. Ajajajaj. Jdu pozadu. Tam docouvám. O, kurva. Do píči. Dej to. Proč tam stojí? On mi tam stál v cestě, já jsem se nemohl rozjet. Hej, imbecil. Nejhorší je zrada od vlastního pomocníka. Já mám brýle. Nice. Tam někdo dělá dobrý polet. Jo, to jsem já. Zkusíš F-ko? Jo, jsem to chtěl zkusit. Na začátku jsem to chtěl zkusit. Jo, jsem napředu. A je to tam. Loň? Ne. Ne, já jsem pohnul. Nech to. A co ne, asi nehejbe. Ne. Jo. Nice. Match winner. 65. Nice. Tyva, 8700 RP. Jsem tam já. Mhm. Join the invites, G. To je divný, že můžu invite do sebe. Jsem tam? Jo. Jam. Protože jsi dal free mode, boj. Jsi neviděl.
No, lidi, tři ve tři je dobrý. Haba. Hubu, nož. Vy? To já koho se pravím. Já se dělá jako. Já to zapomínám. Já jsem na začátku. Dobrý, moc zapřil nejsem. Jo. Na tobe bubo, ale z prdele. Bojem. Děláme sendvič. Se kuka. Hrozně, jaký kdo může takhle avkovat. Round winner. Ale už nás spektáči, wej? No je. Yeah. Sak, sak, sak. Jo, bubo. Už teď satuju. Kdo řídí? A, nějaký kokos. Maestro. No, teď mu pomohl. Krása, to jsou ty meti. To je Johnny? Jo. Ej, bože. Ne, mě vůbec jsem. No tak já zkutu.
Ty krásu, to jsou lempové. Ty má, ty jsi moc nepomohl. Jej ty hovne. To není balón. Jo, Johnny, spíš proti němu. Hej, bože. Bude jí, aspoň mám vina. Jo, no, to je dobrý, buď vyhraješ nebo prohraješ. Johnny pomáhač. Nube. Prostě tam. Já držím F-ku. Nic. To zapívá prostě pi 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 a prostě tam budeš moc za F-ku asi. Yeah, sorry. Oh, it's not right. Ha. Ten noob. Jo. Já teď jsem ho krásně zvednul. Jiu. A je v piči. Aj, aj, aj. A sakra. Lol. Ty škodíš sám sobě. Jak se nemůžu sám dojet.
kvalifikujú na to. Mori. První kritický skok. No. Aj, aj, aj. No. Daj dík. On to strčil. On to mi ten černý vrazil. Dobrý, vyhrál jsem kolo. Ne. Ne, on to tam dobře mě šťouchnul, ten černý. Ten nule. A když píšu enkel, tak prostě můžu mluvit, no. Já zkusím vyletět. To bude mi rychlejší. Jo, letím. Jo. Ježiš, jsem srazil sám sebe. No, ty defendři jsou rychlejší. To není fér. Mg? Oh jo! Byl dobrý šťouch.
Juhu, no. Vyhrál jsem. 5, 5, 5. 10. Co já? Jo, byl jsem to já. Wow! Já jsem... A fílku! Ještě 5 minut. A balím to. Tak to bylo rychlý. Nice, to bylo dobrý. Záparta. Jo, ale žilný, ale já fan. A sakra. Tak tohle bude na polici, pro mě teda. Já sorry, já mám ten. To je mě odfouk. Letí. Yeah.
A maj to. Aha. Mori. Haha, ferovka. Kubo, to je kamion. Kubo to. Ne. Ty jsi kamion. Se můžu suportit. Jo. Se můžu šťouchat sám. Bam. Dobrý. Ježiš. Že pojedu před sebou. Co aspoň vidím. Jo, no, to je dobrý. To tu vychytal. Černé lidi to háje, je. Ajajajaj. Ne. O, skoro, to je neskoro, dobrý jump. No, tohle není dobrý. Jeď. Jo. Je. Ty vole, Johnny. Johnny, jak to vole? Až duchy. Je. Nice. Máme ve víru, jaj.
What? Connection lost. Yeah. Nice. To už je snad konec, ne? Yes. OK, stejně crashlo TS-ko. LOL 8300 XP. So thanks for watching and see you tomorrow. See ya and ciao. Ha! Já se nemůžu překliknout. Do OBSka.